Tak já jsem Áda, vláda limonáda. Jsem alkoholik a narkoman bývalej, abstinující a abstinu od 26.9.2014. Takhle, od alkoholu a od 26.9. od alkoholu a od roku 19 let abstinu. To se mi narodil můj syn. Byl to prostě už ten konečný stav, to skonečný stádium toho mýho pití, kdy mě vlastně bylo už furt špatně. I když jsem byl opilej, i když jsem byl střízlivý, prostě bylo mi furt blbě. A ve finále poslední ta tečka byla, když mě dva lidi zbudili na silnici ležícího někde v pětmě zatáčce, tyjo, prostě dobitýho, nevím, co se mi stalo, mám za to, že mě prolezlo nějaký auto, nemohl jsem se hejbat. Tak jsem se doplazil domů, 3 dny jsem doma, seděl před síní, brečel, plastal, nehnul jsem se z místa a tam mi to nějak se cvaklo. A vzhledem k tomu, že jsem už předtím byl na léčení, tak jsem si prostě řekl, že musím jít na léčbu, protože to jediný je to, co mě může zachránit. Takže jsem vlastně kontaktoval paní Lacinovou, ke který jsem trošku docházel ambulanti do té doby a s tou jsme začali podnikat jistý kroky. Jak dlouho jsem odkládal léčbu? Léčbu jsem neodkládal vůbec, já spíš naopak, já jsem ji se snažil, jako, když už jsem byl v tom stavu, já jsem si říkal, že tu léčbu nepotřebuji, ale pak už, když to pití fakt bylo ke konci, už prostě, že mi to ani nic nedávalo, ani mi to nic nepřinášelo, byl jsem prostě vyřízený, tak jsem věděl, že jediná léčba mě může zachránit, tudíž já jsem se hrozně přál se na tu léčbu dostat, protože jsem věděl, že takhle venku žít jako dlouho nevydržím. Takže jsem vlastně uvítal to, že mi byla prostě ta léčba poskytnutá a nabídnutá a že jsem toho mohl. Reakce okolí po té, co jsem se jít rozhodl na léčbu, vesměs to byla reakce taková, že to bychom o tebe neřekli, když jsi vypadal furt dobře, že se toho nepotřebuješ to léčení, ne? Pravda je, že já jsem byl hladinkář a že jsem potřeboval mít sobě tak ty dvě a vyš promile, takže tudíž postupným tréninkem to samozřejmě na mě nebylo znát, když jsem byl opilej. Takže ty lidi to na mě ani nepoznali krokrát, že jsem opilej, když jsem to vypil zkrát, kolikrát víc než oni žijou dohromady a reakce okolí, když už jsem potom byl na tom léčení, vesměs jako, že byli hrozně moc rádi. Ty lidi, co mě mají rádi a co za mnou stáli vždycky, tak to hrozně moc ocenili a že mi palce jezdili za mnou a je tomu tak do dneška. Tak možná ty zkušenosti, které jsem prostě už měl s těma předchozíma léčbama, že jsem viděl lidi, kteří prostě byli na léčení a kterým to léčení pomohlo. Já jsem absolvoval předtím 6 léčení, 6 až 7 léčení, které prostě mi nepomohly v tom, že jsem nechtěl sám se léčit. Já šel jsem tam kvůli něčemu, kvůli někomu, nebo jsem to měl soudně daný, ale nikdy jsem nebyl na léčení za sebe, jako za to, že já se chci vyléčit, nebo že já chci zastavit ten propad, že chci zastavit tu závislost. Tudíž jsem tam vlastně šel kvůli sobě a to mě jako nastartovalo, že se zachráním, že mi bude dobře, že začnu žít plnohodnotný život. Začnu bojovat s tou závislostí, že budu abstinovat. O tom léčení, tak už jsem tady povídal, že jsem mám za sebou pár léčeb a tudíž teda jsem už na nějakou osvětu z toho, jak to tam chodí v těch léčebnách a jak to tam probíhá a jak to třeba dlouho trvá a co se tam všechno děje. A byl jsem v kontaktu s paní Lacinovou, vlastně jsem v kontaktu od nějakých 19-20 let svého života, když jsem měl problémy s těma drogama, kde jsem vlastně začínal ambulantní léčby nějaký, tudíž přes paní Lacinovou a jenom přes ní vlastně. No. Ní jsem vlastně začal potom ke konci té své pijácké kariéry začal ambulantně docházet a vlastně jsme se shodli na tom, že ta léčba je nesmírně nutná, protože nějaká ambulantní léčba pro mě v tu dobu vlastně nebyla přínosem. Mě asi nejvíc vadilo, že nebudím toho svého syna, no, to, kterýmu v té době bylo nějakých 12, 11 let a vlastně jsem ho nejako nezanedbával do té doby, ale nedával jsem mu veškerou tu otcovskou lásku, kterou by si zasloužil. Takže mě to spíš mrzelo kvůli Erikovi, kvůli rodině a kvůli nejbližším přátelům, který prostě za mnou stáli. Ale zase věděl, že když to dokončím a
budu v tom dál pokračovat, v tom vylečování, takže to k něčemu bude a všechno bude lepší. Takhle, já jsem se jako nebál jako ničeho, spíš jsem se bál z té léčby samotný, protože jsem právě na těch léčbách už byl a vím taky, že to třeba není jako úplně pro každého, nebo ne, že to všichni dokončí, ale zase, když člověk se s tím chce něco vlastně problémy a chce se hnout z místa, tak ta léčba je neprodleně nutný tím projít až do konce od začátku až do Z, všema těma úskalíma. Takže jsem měl spíš strach a respekt z té léčby, jak to tam bude fungovat, co a jak a jestli to vůbec zvládnu a jestli to vůbec úspěšně dokončím. A co vlastně bude potom. Já jsem strach z léčby, jak to zvládnu a potom a bude, a co bude potom. Jinak u mě to nebyla první cesta do léčby, protože už jsem jich pár absolvoval předtím. První asi před, když plus minus, tak před těma 20 rokama. A teď vlastně jsem měl z detoxu, měl jsem jít sanitkou, ale vezli mi tam rodiče a já jsem se tam hrozně moc těšil, protože vlastně týden jsem byl na detoxu v Liberci nebo 10 dní a tam to bylo hrozný, ty abstáky, jo, prostě dolehne to na vás, prostě člověk se tam dává fyzicky dohromady, nebylo to nic příjemného. Když jsem, já jsem se i na to oddělení těšil, ale prostě taky jsem nevyšel, jsem do neznáma, že jo. Viděl jsem možná, že tam bude nějaký řád, že tam budou nějaké povinnosti, nějaký deník psaný, ale prostě pocit, jako když vás vezou do nemocnice na další. Do psychiatrické nemocnice. No to jako prostě člověk, když si představí nemocnice, tak si vypraví, jak si vybaví smrt, tak si vybaví pak to musíš vystříhat. Člověk, když jede do nemocnice, tak si vybaví první, co mě napadne, tak je ten smrad té dezinfekce, jo. Ale to bylo asi to jediné, co jsem si takto představoval. Jinak já jsem se už tam docela na to těšil a věděl jsem, že už mi bude jenom líp. Zase řeknu to, co už jsem říkal, vzhledem k tomu, že jsem už byl předtím v předchozích léčbách a i když to teda byly různý jiný psychiatrické nemocnice, ať už Červený dvůr, nebo Beskovice, nebo Brno Černovice, nebo Liberec Detox, tak prostě věděl jsem, že každý tady princip toho léčení je v tom, že prostě člověk musí dodržet určitý řád, chodit na terapie, za deník, prostě dělat různé aktivity a prostě věnovat se naplno té léčbě. Jo. Je to tam o tom člověku samotným, toho dá, čím mi za to dá ve mě, s tím víc si odnese ven. Takže já jsem věděl, do čeho jdu a samozřejmě jsem věděl, že čím víc ten člověk na sobě bude makat a bude jako přímější kokolí, tak dřív to léčení může skončit a prostě tím to léčení, takhle, to léčení samo o sobě trvá někde 3 až 4 měsíce. A já jsem teda počítal s tím, že to bude trvat tak ty 3 až 4 měsíce, možná o něco díl. A můžu vám říct, že když jsem šel domů potom, tak se mi ani domů nechtělo, protože vlastně jsem pochopil asi až po měsíci, co se vlastně po mně chce. Takže já jsem vlastně, se dá říct, jsem to tam jako natahoval do poslední chvíle, dokud to šlo, protože se mi pak už vůbec nechtělo domů. No, že to bylo určitě nejlepší rozhodnutí v mém životě. Vysvobození Sparta.